Na slasti a strasti mládí zavzpomínejte v 8.30. Ve čtvrt na 10 vítejte na South Forku v Dallasu. Vem ho jako náhradníka. Dám krk, že bude dobrý. Ať budeš kdekoliv, budu s tebou. Kirk Douglas vyjede na závodní okruh 5:05. I 15-letí mají problémy a musí je řešit v 11:35. Ve 12:25 se podíváte za rodinou Mitchellových do zoo. Ve 13:15 se Nicku Slaughterovi nevyhne vážné zranění. V závislosti na drogách se David nezbaví ani 5:14. A Hortnovi se s vámi podělí o své starosti ve 14:50. Tereza a její hitparáda, to je ESO v 15:35. Pohovor s třídním učitelem čeká na Ella a Peggy v 16:40. 17:05 si zopakujte slavnostní vyhlášení fotbalisty roku. Vědomosti vítězí v 18:00 v soutěži Riskuj. V 18:25 se v baru objeví obvyklý návštěvník. My máme víc než 30 milionů a den má skoro 24 hodin, i když zaspíte. A to už je sakra nějaká odpovědnost. Chápete, co to znamená? Co ty peníze dokážou s člověkem udělat? Jsou neuvěřitelné věci. Užít si dnes se budou snažit Novákovi v 18:50. Jaké bylo a jaké bude počasí, se dozvíte 20:19. A o 10 minut později jsou připraveny televizní noviny. Sportovní noviny v 19:50 a celý zpravodajský blok vystřídají gumoviny. Scarlett O'Harová hledá ve 20:00 útočiště i novou rodinu ve věčně zeleném Irsku. Rychle a aktuálně právě dnes v 21:30. Co dělat s nekvalitními fotkami v dokladech, vám poradíme v 21:35. Nezblázněte se kvůli disciplíně. Budu pryč jenom 6 dní, takže pěkně klid. Samozřejmě, užijte si to a nedělejte nic, co bych neudělal já. Požaduji, aby to maso viselo podle velikostí. Velení v táboře se ujímá Frank ve 22:00. Plomaxi! Ne! Paní Tresio, víte, hrozí vám velké nebezpečí. Poznáváš něco? Po stopách šíleného vraha se vypraví ve 22:25 Reno Reigns. Generální ředitel televize Nova zodpoví vaše dotazy 10:23. Do nejintimnějších zákoutí erotiky se nechte zavést ve 23:35. A přesně o půlnoci se rozloučíme programovou nabídkou na úterý.